Kolasovi Beneš a na předsednictvu Hradčické regace. 23 let se umístila od společnosti Kupe Peruně, stříhala se asi svou Meratovice. A v sutáři tři nejlepší, dvojitý doktor Milovníka. Užiju a do kterého ať bude. Předseda Českého vrstavského svazu, Antonín Dušan Masáček. A ještě mistr republiky pro rok 2016 na dvojitá doktorovita mužů se stál od SK Hammer, Adam Kapa a Dimitr Baranovský. To první historický titul kategorii doktorových pro SK Hammer. Stříbro medaile. Za druhé místo jdou ve svaři Pražské Dukly Jakub Parolec a Karel Altman. A bronzovou medaili získali další závodníci SK Hammer Jaroslav Sedaj a Jan Potůček. Takže prosím podcast pro tři nejúspěšnější dvojky do skorvalovníka. Mužům. A gratulace všem třem medailovým posádkám. A přání hodně úspěchů v dalších disciplínách, které ještě dneska pojedete. Děkuji předávajícím, děkuji závodníkům a za malou